Já i moje Elis vám moc děkujeme. Není za co, byla to maličkost. Tady máte, co jsem slíbil. Vypadá to staře, ale nic pro mě. Ještě jednou díky. Musím si zbalit a sehnat odvoz zpátky ke své skupině. Naschledanou a ještě jednou díky. Nemáte za co, ať se vám daří. Jo, už ty. Tak máme dva stejný tyhle ty. Je na vlas stejný jako ten, který mi dal Archie. Je těžký, jako by ani nebyl z kamene. Do rojiny k vykopávkám, tak ještě do rojiny se mrkneme, co tady je. Wow. Tak tohle to je, hej, dva otvory. Jura. Jde z něj chlad, musí jít opravdu hluboko do útrop země. Na dno není vidět. Jo, hoď tam šutr. Na dně je voda, možná tu kdysi dávno byla zásobárna pitné vody. Nic se nestalo. Tak tam dáme tyhle ty. Přesně tam zapadl, ale nic se nestalo. Tak ještě druhý, ne? A zatlač. Co se děje? To vědou schody. Jej, to bude určitě nějaký puzzle. Já nemám rád puzzle. Jej, a já nevím, co mám dělat. Jo, už asi tuším, musím vždycky... Aby... Ne, zpátky. Nechci s tím ještě hejbat, nevím, co s tím chci dělat. Asi musí být v každém řádku stejná barva ty kuličky. Vykopávkám, no třeba. Pěkný den. Spíš pěkně horký den. Odkud jste přijel? Vypadáte, že tu nejste dlouho. Přijel jsem včera z Evropy, jsem Martin. Já jsem Pierre. Pracuji tady společně s Paulem a Pedrem. To je náš pomocník. Jsme tu jen měsíc, dostali jsme grant teprve nedávno. A našli jste už něco zajímavého? Všechno, co najdu, je pro mě zajímavé. Když si představím, že jsem první člověk po tisíci letech, který drží stejnou věc jako její majitel kdysi dávno, je to prostě úžasný pocit. Znám ten pocit, ale teď půjdu, nechci vás zdržovat. Ať se vám práce daří. Díky. Paul mě poslal, abych pro něj něco vyzvedl. Vím, už mi dal zprávu vysílačkou. Připravil jsem to tamhle do krabice, můžete mu to vzít. A dejte na to prosím pozor, ty úlomky jsou křehké. Jistě, dám pozor. Různé předměty z naleziště, hlavně keramika. Po zrestaurování skončí v nějakém muzeu. Tak jo. Zdravím, jak jde práce? Šla by mnohem líp, kdyby nebylo takový vedro. Zpropadený prales. Proč musí být cesta k pokladu vždycky tam nejhorší? A ty komáři, dohánějí mě k šílenství. Ani v noci si tu člověk neodpočine, to vám povím. Cesta k pokladu? To, že jsem řekl. To je tím vedrem. Myslel jsem cesta k poznání. Archeologie je krásná věda, nemám pravdu? Určitě, ale nějak mi k vám nesedí, bez urážky. Co ti myslíte? Třeba to vaše oblečení. Vy jste asi v pralese poprvé, nebo ne? To je kvůli alergii a vůbec. Je to moje věc. Nemáte místo řečí něco k pití? To nemám. Škoda. Jazyk se mi lepí na patro jako mule. Na čem tu vlastně pracujete? Odkrýváme hrob majského krále. Tady? Trochu nevhodné místo, ne? Moc toho o archeologii nevíte, je to tak?
Hrabu se metr v hlíně, štětečkem pucuju šutry a vám se zdá, že nevím, co dělám? Přesně tak. Králové májů se nepohřbívali do země. Vidíte tu obrovskou věc vedle nás? Tak to je pyramida, to tam leží králové májů. OK, tak dobře. Archeologie není zrovna moje silná stránka. Vlastně mi leze krkem, už toho mám dost. Tak co tu děláte? Tak dobře, řeknu vám, proč jsem tady. Sám to stejně nezvládnu. Ale nikomu o tom ani neceknete, platí? Budu mlčet. Nejsem tady, abych se hrabal v hlíně. Nejsem blázen jako ty druhý dva. Jsem tu, abych se napakoval a mohl se zbytek života válet. A v téhle pyramidě je víc zlata, než se mi třeba jen snilo. Dobře, taky vám něco řeknu. Jsem tu jenom proto, abych se dostal do vnitřku té pyramidy. Tak to si můžeme vypomoci, co vy na to? Nejsem proti. Ale hlavní podíl bude můj. Nejde mi o zlato. To vám mám věřit? To je dlouhá historie, ale věřte mi. Tím líp, zbude víc pro mě. Tak mě poslouchejte. Vím, jak se dostat dovnitř. Našel jsem otvírací mechanismus. Uděláme to ještě tenhle večer, nemám času na zbyt. Souhlas. Čím dřív odsud zmiznu, tím líp. Přijďte v noci přímo ke vchodu do chrámu. Tam mě najdete. Budu tam. Teď už se mnou radši nemluvte, než si tamhle kolega něčeho všimne. No, dobře. Tak, jdeme odníst ty úlomky. A ne, že je stav. A proto. Tady jsou ty věci, které si chtěl přinést z tábora. Výborně, díky. Můžeš je opatrně položit na zem? Jistě. Nevím, k čemu přesně mohl sloužit. Kolem hranolu jsou vyryty staré symboly, pro každé roční období jeden. No, tak nás asi čeká ten puzzle. Kucle. Čekat, kde to bylo? Jo, tady. Tak jo, si to uložím. No dobře, tak to jdeme vyzkoušet. Hele, jo, už to funguje. Nechápu. Teď nechápu, co to má za význam. Nějak, aby tady byly žlutý. Tady byly žlutý, tady byly bílý, zelený a červený. Ale jak se dají? Jo, tady jsou jeho šipečky, haleme se. Jo, aha, tady ty šipky jsou barevné, tak tady mají být bílý, zelený, červený a žlutý. Aha, tak já už tomu rozumím. OK, tady mám jedno místečko navíc a podle toho je přesouvám ty kuličky. Takže teď tady jedno místo. Aha! Už jsem tomu pochopil. Úplně. Jaj. Tak tohle bude dobrý puzzle. To asi toto. Hele, tady jim to trochu nevychází, ne? Tady taky. To asi nebudu ani natáčet, protože byste asi ztráceli čas. Akorát, až to dořeším, tak to zapnu. Takže bílý dolů. A nejdřív začnu asi s těma zelenýma tedy. Tak teda. Jo.
někde točit i zpátky. Jo. Bych nemusel furt překlikávat. Tak jo. Takže vezmeme téhle. Zpátky. No nic, takže zatím se mějte pěkně a čus.